Čau, bráško. Čau. Tak já tě vítám, říkám to v každém díle v Revolution of Magic, i když vlastně já tě sice vítám, ale my tady sedíme teď v prostoru, který já jsem tě poprosil, aby si vybral místo, kde se cítíš dobře, kde jsi spokojený. Mám tady karty a já je teď vyndám. Prosím, zamíchej ty karty. Můžeš si je samozřejmě prohlídnout, ukázat na kameru, že je každá jiná. Pohodičky. Tak. A teď si řekneme něco malinko o teorii kouzel s kartama. Balíček si zamíchal, každá z těch karet je samozřejmě jiná. A zkusíme, já ještě jenom lehce promíchnu a zkusíme udělat jednoduchou věc. Je to rychlý kouzlo, takže si rychle vytáhneš kartu, rychle si ji zapamatuješ, rychle mi ji vrátíš a já ji rychle najdu. Jsi připravený? Jdeme na to, vytáhni si jednu kartu, podívej se na ní, je to jedno, jakou chceš. Podívej se na ní, dej ji zpátky. Tak. Je to karta vysoká. Je to proto, že ses malinko, když jsem se zeptal, že ji uhodnu, tak ses takhle vzdálil trošku a tím jsi mi trošku napověděl. Mám pocit, že to je král. No je. A teď si uhnul očima, protože následuje samozřejmě znak. Podle mě je to takový ten znak, který je vlastně i trošku zprostej. Je to král károvej? Je. Je. OK. Vem ten balíček, ještě to zamíchej. Protože teď ta karta je někde v balíčku a já se ji pokusím najít. Byl to král Károvi, jsme říkali, jo? Jdeme na to. Jednou snímnu a uděláme tuhle tu věc, jo? Jsi kakas. Nerob. Teď já pojedu také tím balíčkem a ty si kdekoliv řekneš stop. Je to na tobě, jo? Stop. Jedna karta. Podívej se na ní. Vem si ji k sobě. Můžeš ji ukázat klidně na kameru, která tě bere, což je tadle, aby to viděli všichni. A jdeme na to, jo? Dobře se dívej. Já si teď tu kartu vezmu a vsunu ji někam do balíčku, jo? A teď se dobře dívej. Celou dobu totiž mi tady na krku visí řetízek, jo? A je to záměr, teď něco ukážu, jo? Tvoje karta bylo Esos, víš? Křížový, tak jo, jdeme na to. Nevím, čo mám povedať. Nemám slovo, nevím, čo mám povedať, ty kokos. Je to král.